Ahoj děti. V Matýskově matematice na straně nadepsané 6 plná hvězdička se nacházíme opět v Matýskově obchodě. Co nám nabízí, to je tady na pultě, tak je tady bonbon za korunu, pomeranč za dvě koruny. Banán za 3 koruny a ananas za 5 korun. Ještě nám tady připomíná, jak můžeme vyměnit peníze. Takže dvě jedno koruny můžeme vyměnit za jednu dvou korunu. To má stejnou hodnotu. 1, 2, 3, 4, 5 korun. 1 korun. Vyměníme za jednu pěti korunu to no má také stejnou hodnotu. No a tady to můžeme různě kombinovat. 1, 2, 3 koruny a 1, 2 koruna, takže to je 3 a 2, 5, ano, vyměníme za 1, 5 korunu. 1 a 2 jsou 3 a 2, 5, 5 zaplaceno takhle má stejnou hodnotu jako 1, 5 koruna. No a nyní se dostáváme do prvního cvičení k jejich zadání. Tak, přečteme si společně. Čti, utvoř otázky a odpovědi, počítej, piš a vybarvi. Tak začneme čtením. Teta kupuje pomeranč a banán. Tak, na co bychom se mohli zeptat? No, mohli bychom se zeptat, kolik ta teta zaplatila za celý nákup. Tak, kolik stojí pomeranč? Pomeranč stojí dvě koruny a já tady začnu i hned tvořit příklad. Takže to jsou dvě koruny a k tomu sčítání vyjádřím znamenkem plus přidáváme banán a ten je za tři koruny. Takže dvě a tři rovná se, znázorníme si to v peněžence, takže dvě koruny za pomeranč a tři koruny za banán rovná se, jasně vidím, že pět dvě a tři rovná se pět. Tak odpověď ta zaplatí pět korun, ale pozor, ještě tady máme tyhle ty Tak jak můžu zaplatit 5 korun tady s těmi mincemi, které mám v tom měšci s modrou mašličkou. Tak tady je těch možností hodně. Hm? Tak já můžu použít takhle dvě a dvě, 4 a pět, takže třeba vybarvím tyhle ty, ale těch možností tady vidím daleko více, možná, že na ně přijdete. No a tady 5 korun, no tady mám dvě možnosti, buď Pěti korunou, a nebo dvou korunou a třema korunama. Fajn. Takže jsme si udělali první slovní úlohu, no a co tu druhou? Já si myslím, že ji zvládnete. Tak si přerušte video a vyřešte ji, prosím. Tak, máme hotovo. Tak se podíváme na řešení. Ještě se podívám, porovnám to první, ano, máme to za těch pět a tady vlastně vyřešili ty měšce podobně jako já, takže tady ještě, že by se to klidně dalo zaplatit třeba takhle, jo? A nebo třeba i takhle. Tak, jdeme do té, druhé, do té druhé slovní úlohy. Číst míla, kupuje bonbon a ananas, takže kolik míla zaplatila za celý nákup, je otázka. bonbon za korunu, takže to je tady. A tady ta první koruna. A teďka ten ananas, ten je za pět, takže k tomu se přidá pět. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Jasně a dohromady 6, takže Míla zaplatila za ten nákup 6 korun, no a tady je jedna varianta, další klidně takhle, anebo za pomocí 1 korun takhle, také 6 korun, no ale tady už to nejde, tady je jedno správné řešení. Takže bez dva. Slovní úlohu máme za sebou a pojďme si ještě trošku započítat. Tady je ten ananas, takže jak bychom ho zaplatili přesně? Musíme zaplatit přesně 5 korun. 2 a 2 a 2, to je 6, tak to ne. Tady. 5. Dobře, další. Jak zaplatíme za banán? Přesně 3 koruny. Ukažte. Ano, 1 koruna a 1 2 koruna. 1, 2 a 3. Se rovná 3. 5. No, tak pět korun. Dobře jste mi to ukázali. Ještě banán za tři koruny. Kde pak máme tři koruny? Tady. Výborně, za dvě koruny. Pomeranč dvou korunu. Tak, to by pro ukázku stačilo. Udělali jsme dvě slovní úlohy. Já si myslím, že práce máme za sebou až dost.